Dámy a pánové, já vás vítám u třetího dílu naší herní Let's Play série na hru Borderlands 3. V minulém díle, jasně, teď už zase máme nějaký animáky, kurva. Teď se člověk nemůže ani vykecat pořádně. Každopádně v minulém díle jsme vlastně se dostali k Ellie, získali jsme autíčka, dali jsme si nějaký ty vedlejšáky, no a dneska budeme samozřejmě pokračovat. Naším hlavním úkolem je teda dostat Vault mapu, mapu která k tomu Vaultu jako takovýmu, jelikož jsme Vault Huntři, hej. Ale, no, bůh ví, jestli se k tomu dneska vůbec dostanem. It's time to fight. Co to tady máme? Golden Calves, ok. I have discovered a COV statue. Know anything about it? Ugh, the children of the vault have been leaving these suck-butt COV statues all over the place. Good, yeah. We're gonna stick it to those wannabe gods and make our own idols. In my image, yeah, good idea. From chiseled jaw to legendary calves. First off, go find all my wanted. I'm so on the most here, I'm just very wanted. We're gonna pull this off. We're gonna need those pictures of me to feed into the 3D scanner thing. Then we can start printing out statues that look like me instead. That'll really tick off the Calypsos. I didn't go from Hyperion accountant to bandit war chief just to follow orders again. Badass. Aizla. Jsem taký badass, že ti bylo špatně. And the rest of me too. But I'm still alive, baby. And I'm still shaking it, bro. Holy shit. Tohle tady po nás střílí, kurva. Co mě jedno. OK. Tak, vypadá to, že tady máme čisto. I suppose I'll take that. To byl nějaký vedlejšák tady, nebo ne? Co tady jsme tady získali teďka? Skek do Golden Calves, jo. Jo, tady jsme něco měli, jasně. Najdeme, všechno najdeme. Those are my trusty Hyperion Redbar X2000s with Quicksilver Fly and No Rise Banding. Oh, best underwear in the universe, bro. It's the only good thing Hyperion ever gave me. They sound delightful. Just between you and me, they're the source of all my power. A ještě musíme sem. OK. Ty musíme najít ty postery s tím jeho profilem, nebo s tím jeho ksichtem. Jurně, o do prdele. Varky, jdi. Pocket rats! Vezmeme si zbraň. Some days you hunt, some days you are hunted. Získáme aspoň nějaký ty levely navíc samozřejmě. Velice hodí. A handy trick. Tak, ok, vypadá, že jsme v klidu. A kde máš ten poustřer? Máme doši. OK, máme 7. level. Ty levely tady opravdu docela jako lítají docela dost rychle. Není jedna.
my knife. Prdele. Žádný granáty nenázej, parchante. Ale kurva. To jsem v prdeli, tak to nedám. To jsem nedal teďka. Ok, tak aspoň uvidíte, co se stane samozřejmě, když umřete úplně. Tam byly totiž ty dva BDS a to jsem jako nezvládl, no, to jsem nestihl ustřílet. Už to páně nevadí, vždycky když zemřete, tak se objevíte vlastně u toho nejbližšího checkpointu. Ale stojí to nějaký prachy samozřejmě. Tak, ještě doděláme tuhletu lokaci. Musíme se tam totiž dostat k té 3D nebo k tomu skeneru. No, my spider ant is down. Jo, je dobré, já to vidím. Ale já budu zase tu taky. Kurňa. Finished yet. Oh, hele, tady máme nějaký. A, uvidíme. Potom to, když tak zase samozřejmě projdeme ten inventář. Tak, vypadá to, že tady máme už klid. Ale jenom možná. Tak, dobrý, skener máme. A use scanner. Musíme vzít jeho plakáty a určitě rozvěsit, že jo? Nebo ne? Ne. You are a prime physical specimen. Oh, come on, I know. Now, let's swap out some of those crabby old COV statues for some of my perfection, as you so rightly put it. What? Takže musíme najít všechny ty jeho figurky. Nebo je rozstřelit, aha. And hello, a nahradit je, wow. Got my own statue. Just joined up with the number one clan on the planet. Go Crimson Raiders! I love this day. Take that, Calypso jerks. And that's me. You know what makes the Crimson Raiders so great? Y'all kick ass. Budeme muset like hledat crazy. I ty ostatní, akorát nevím, kde by měli být. Nebo vím, samozřejmě podle mapy, ale nevím, jestli je to v této oblasti všechno, nebo jestli je to pak třeba i někde jinde. Uvidíme. Projdeme ještě tamhle ten vršek. Tam určitě bude taky. Ale. Jo, teď si musím promluvit s Vaugnem. Takže to máme hotový teda. I'm really good rolling with you and smashing the COV into dust. Anyway, thanks for your help. And come see me when you have a chance. Jasně, zastavím se za tebou, jakmile bude možnost. Máme tady ještě něco? Skak Dog Day. Ok, to nope, to někde v prdeli.
Tak, co dál? Tohle to máme taky úplně někde vzadu a tady až by měl být ten hlavní quest, takže půjdeme na ten hlavní quest. Ten by měl být totiž tady. OK. Musíme se vrátit tam, kde máme autíčko naše. Jak můžete vidět, že ty vedlejší questy teda jsou jako poměrně rychlí, že i ty oblasti se dají proběhnout opravdu velice rychle. Není to nic opravdu zdlouhavého. Nejhorší na tom potom asi hledat to auto. Což samozřejmě... Fajn Echolox. He disappeared decades ago while seeking the Iridian homeworld. I am eager to acquire any information Typhon delivered. My parents' tad farm wasn't far from here. One time Skaggs ate some of our tools, but I hunted those bastards down and licked them good. Nebo to samozřejmě můžete vzít pěšky, pokud se vám nechce to. Ještě tady máme nějaký skill další, takže si otevřem tohle. A potom tady máme samozřejmě Wing Skills. Critical Hit, Damage, Armor. Damage reduction, ok, cooldown time reduction chance, healing, headlink a critical hit damage, takže to se asi vezmem tohleto, ambush predátora. Pys svině, je na nás lítaj. Tady to se nedá zničit, ok? Deal with these. Nedle říct rakové, no. Jsou takový otravní ptáci, no, ty rakové. Ne, že ne. O, hele, tam má někdo diskotéku. Jdeme se podívat, co tady kdo slaví. Já chci taky slavit. Ale co máme tady nahoře? O kurva. Něco zajímavého? Nope. Ale na prodej samozřejmě dobrý. Tak, ok, jdeme dál. Jsme skoro tam, vypadá to jako nějaký nový město. Možná. Wow. Má někdo dobrou dýzu a dobrý hrad. Je nahoře by něco určitě mělo být, tam to vypadalo jako truhlička. A pokud to nejde z jedné strany, půjde to z druhé strany. Což je dobrá úvaha i do života teda, co? Na mě čekáte, jo? Ale moment, tohle to je jak dělaný na autíčko. Dej mi to auto, dej mi ho. To je ono. Projedem to. Ne, já se tam nedostanu. No tak, kurňa. Dobře, tak nepojedeme autíčkem. Loading. Mouthpiece. No tak, nebuď svině, otevři mi tu bránu. Bude sranda. Pohladíme ho. Mojo. O, Tyran. Forever. We'll start the ceremony after a few quick shoutouts. Stay bloodthirsty.
Ok, takže Tyren to streamuje, nebo chce streamovat, no, něco takového, já nestihám kolikrát ty dialogy opravdu číst, takže tak, ale jo, má teda tu vault mapu, no, kterou potřebujeme samozřejmě my, takže to je ten náš hlavní důvod, proč tam samozřejmě půjdem. Tak. Tady tam hovoře taky máme něco. Oh, další challenge, nice. A za další? Máte se? Jinak můžete vidět, že tady to je teda hlavní příběhová linka a tady vlastně ty animáci tak mají klasicky standardně nižší level než máte vy, většinou je to o jeden, maximálně o dva. Nevím, jestli se potom jakoby škálujou, když jakoby jedete třeba jenom hlavní dílovou linku, což si myslím, že je blbost, samozřejmě u Borderlands, ale... Samozřejmě ne každýho musí bavit prostě ty vedlejšáky, což chápu. Tam běž. Ale kurva. You there, how are your last breaths? The hunt continues, but yours won't. Velice nice. Hej, nech mi ho... Nezhledám. Tu je ta chyba. Počkej, nemíry. Počkej, kámo, nestřílej po mě. Tak. Oh, moment, co tady máme? Rare, 1.5 a 6x zoom. Wow. Magazine size, headlink je tady, handlink. Jako na prodej asi dobrý, ale máme docela jako o dost lepší zbraň, no. Ono ne vždycky, když má jakoby větší ten rare item, nebo ten item score, tak ne vždycky samozřejmě musí být lepší než to, co máte vy. Musíte si důkladně číst, co to umí a tak dále. Pokud je to zbraň, která umí vlastně jenom nějaký zoom a tak dále, tak to rozhodně asi s největší pravděpodobností nebude lepší než nějaký 20% damage navíc a tak dále. Pokud samozřejmě už to není tak, že prostě máte zbraň ze čtvrtýho levelu a jste nějaká dvacítka, hej? Some new Let's Plays. Signing off for now. Don't forget to like, follow, and obey.
Tak, nějaký prašule se vždycky hodí. Ještě náboje bychom si mohli dokoupit rozhodně. To pak máme. Ne, to je do shotguny. Tak. Máme docela dost peněz, máme 4,5 tisíce, takže to není nějak extrémně velký problém. Kasičky jim tady vybílíme, ok. Diskotéka! Aj shit. Okay. Asi jsem na něco stoupil, co se odpálilo a předpokládám, že to bude tady ta deska. Nebo ne? Nevím, na něco jsme asi stoupili, oh shit. Šulky tady lítají poměrně pěkně. A předpokládám, že peněz jakoby stejně jako v Borderlands jedničce i dvojce budete mít tak nějak vždycky dostatek. Tak, jdeme dál. Shit. Kurva. Ok, takže vždycky když zrudnou repráky, tak musíte od nich pryč. Ok. Pěkně stoupnu. Glad to see the life back in you. Oh, ale tady jsou nějaký bedničky pod tím. Něco zajímavého? Nope. Samozřejmě ve většině bednách nebo tohle to jsou spíš jakoby náboje nebo něco takového, ale většinou tam nenajdete jakoby nic extrémně zajímavého, až na ty samozřejmě, kde potom už jsou ty zbraně a tak dále. A na vyšších levelech, tak to je logický, že jo. Tak, jdeme dál. O, oh, hajzlíky. O, oh, nice, moment, něco fialového. Epická, 33% weapon damage, 21% weapon rate fire. Má 40 magazine size, má sice horší handling. A reload time, celá dost. A přesnost. Ale mohli bychom si ji vyzkoušet rozhodně. Vypadá velice cool. Vypadá dobře. Ne, že ne. A má 11 damage teda no. Ale kurva. Tell me about the guy.
Jo, takže ona jakmile se rozjede, tak střílí dost rychleji, ok, takže něco jako těžký kulomet v některých hrách taky může být. Ok, tady máme další respawn, tady prodáme jenom ty nadbyteční sračky. Teď nevím, co jsem měl předtím za zbraň, ale tady tu, že jo, jasně. Můžeme dokoupit náboje? Máme. Nebo máme dost nábojů. Máme do raketometu, máme plno, ale raketomet ještě nemáme samozřejmě. A o náboji máme dost, to v pohodě. Ok, jdeme dolů. Sonic Doom. Heisleden. Takže platí tady samozřejmě stejný pravidlo. Hudba je velice luxusní. Schvaluju výběr. A platí tady vlastně to samý. Musíte dávat pozor na tedy práky. Racks up my sleeve! Oh shit. Nice! Kurva. Ale kurva zase. Ale já tam dolezu znova. Kurva. Ale no to je vážně. Dělej se jim, ale. Ne, no dobrý. Ono by se počítá, i když ho sejme ten, tak je to dobrý. Distract them. Pěkně. Kurva, čajím tu zbraň. Tady máš hejzle. I see you. Já to bude taky, nebude. Kurva. Nějaký silný, dej to parkmenti. Hej. Heisle malej. A good hunt. Tak, kde máme tu mapu? Perfection. Tady jsou nějaký snipy. Pozbíráme si to všechno. Máme tady streamery. Perfektní. I knew you'd find the map killer. Bring it back and don't let it out of your sight. Měl se vrátit, samozřejmě. Tak, uvidíme, jestli to bude projít tudy. Sniffed it out, did you? Tady můžeme si dát skill další, okay.
jsme říkali tohleto, že pojedem. Wow, tady je těch beden, nějak randál. No, tady máme nějaký vedlejšák. Headcase. Vaughn, do you know this decapitated bandit? Ah, no way! That's my deputy war chief, Vic! She's my best bronette! Grab that head! Ok, takže musíme se vrátit k Lily. Lilito. Je další soška. Okej, okay, nevím, jestli tady je někde fast travel. Měl by tady být asi určitě, ne? Fast travel. Ne. Jo, my můžeme použít jenom mapu na to, aby jsme se vrátili k Lilith, okej. Okay. My nepotřebujeme jakoby žádný fast travel point. Jestli jsem to pochopil správně teda. Sem. Jop. Tak a takhle máme teda fast travel. Musíte si teda vlevo vždycky vybrat tu možnost toho fast travelu a tam vás to potom vždycky hodí někam. No, někam, kam potřebujete, samozřejmě poblíž, není to úplně tam přesně kam byste chtěli, ale bude to prostě někde poblíž. Tak jinak, moment. Covenant Pass. Man, tak kde to je? Jsem to špatně zase zaklik, nebo co? Dobře, nějaký ty questy, moment. Talk to Lilith. Jo, jasně, my jsme totiž úplně na tom začátku, takže to bude muset tady proběhnout. Ok, dostaneme se ještě k Lilith, to není na dlouho. Jdeme tady proběhnout znovu tady tu oblast, myslím si, že by tam ale neměly být animáci, podle mě. Uvidíme. Dáme se samozřejmě překvapit. Jop, nejsou tu animáci. Je to logický, protože jsme to tady vlastně vymydlili, že jo. A teďka momentálně tady je právě Lily to ostatní. Což mi nedošlo teď. What the fuck? Yes, into the My life for the Calypso. Okay, díky, no. Já jsem se vrátil někam špatně, já jsem se portnul někam, kam jsem asi nechtěl, a to nevadí. Portnul na špatný místo. Jo, tady by měla být Lily. A tady asi není fast travel někam, nebo možná spíš je, jenom jsem retard, to neviděl jsem to. Tak, ok. Tak, pokecáme s Lily. Vault Hunter, you really got the map? Yes, Firehawk. A successful hunt. Just Lilith is fine. You got the map? Nice! So, did you see any of my sun smashers? And why do you smell like dust and skin? Your clan is dead. Tyrene Calypso slaughtered them. It was unnatural. Damn it! I never told them I... No! Sun smashers never cry. If Tyrene Calypso wants a blood feud, she's got one. Blood feud! Hey. COB was dangerous. It's even worse than I thought. Tak, samozřejmě zajdete prodat ostatní věci, co tady máme. Ale máme tady head for. Což je teda další skin, samozřejmě. Well, let's take a look.
Tak a tady se potom samozřejmě můžete používat i ty různý fast travely. Já jsem to předtím buď to nějakým způsobem neviděl, nebo jsem to minul, no to nevadí. Každopádně dámy a pánové, my to tady už pro dnešní díl ukončíme, ještě dám jenom hledat tu mapu. Já jsem zase v odběh, ty vole. Let me take care of that. Damn, it's not working. Perfect. Wrong. I should be able to charge it. We need help. There's only one person on this planet who knows how this Iridian tech works. Patricia Tanis. She's got a dig site on the other side of the valley. Take the map to her. Okay, mám jít dnes teda tu mapu. Have to track down a few loose ends for our ship. Chápu. Každopádně dámy a pánové, my už to tady pro dnešní díl ukončíme, takže já vám teda děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo, like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Borderlands 3 opět zítra. Každopádně ještě jednou díky za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.